Dnešní administrativa je daleko pootočenější domů, daleko méně pootočená ven. My jsme měli před chvílí setkání s vedením National Economic Council, Národní ekonomické rady, a já jsem si myslel dosud, že to je pouze náš vnější postřeh, tadyhle ten posun. A ten zástupce ředitele David Lipton to oznamuje mě. Tato administrativa je evidentně posunutá dovnitř proti ven. To je pro mě docela zajímavý závěr a z toho musíme také vyvozovat nějaké výsledky. Zajímavé také bylo při tomto hovoru, že pro tu Ameriku relevantním kontinentem nebo subkontinentem, o kterém non-stop mluví Čína, Evropa v podstatě není podstatná, zejména ekonomicky, to byl explicitní výrok. Takže jestli někdy naši politikové mají pocit, že jsme kdysi byli pupkem světa, myslím na počátku 90. let, a že pro Ameriku jsme byli docela klíčovou zemí, a dneska najednou je pocit, že se to vytratilo, já jim říkám, to je normální, tak nutně muselo být, tehdy to byla výjimka, ale z té dnešní reakce tady jsem zase pochopil, že ono to není vůči střední Evropě, ono to je vůči Evropě jako celku.